tam mohli potkat. Je to taková černá abiva. No. To je fajné. Tam jde on. Jak se čichají, že? A kaj on chodí do Penny, tady k té OMV? Jo. Holky, hrajte si. Tak nemají hračky, ne? No právě. Tak jim podej takovou tu šňůrku. Tím balonek na šňůrce. Ale Aira je to tak ještě to ještě vyhukaná. Jo. Je, ale ona je krásná, ona má nádhernou stres. Jo, takovou lesklou. Vidíš, jak ten nejtata, že? Jo. Jaký má fajný oveček. A oni jenom neuštěli to. Ale uspali. Oni dáme družky. Ne, já radši nechci vidět čím, oni tam měli fajky a všechno. Airo! A slyší na to, že? Airo! Jak přiběhla Kora. Korin, no ty jsi tu taky. Korin má kalhotky. Korin mám menzec. Když už to nešlo stejně, tak už to nemusí chodit. Aira. Aira. Já si tam zajdu sama, já se půjdu projít. Ne, on tam zajde, ale Ne, já si tam zajdu sama. A on půjde spát v 6 hodin. bude psát. Ne, nejde psát, jestli psát úkol a jde spát. Já ho nechci vidět dneska. Perte se, holky. Ne. A co ty tady furt jenom sedíš dole? Drž, Michal, Já už jsem ho zase byl. drž písk. Já to pak jdem do obchodu. Pro 5 piv a spadky. A potom ještě vrátit flašky. Chodil ale. Já vím. Vrátit spadky a potom A po cestě si jedno stáhnout. Ty, ale to... Dani, běž tam zavřít, oni se tam můžou kakat. Honem, dělej. potom si tam měl patek. Tajně? A to tati mu nechybilo? No, už včera jedna. Učura. Aira. Já myslím, že budou řádit. Asi až se rozkouká. Jo, no. Pohraj, až nebude natáčet. A já budu pořád natáčet. Dáda tam je tenisek, hodinu. No, já ti ho podám. Ty ne. To ještě jedna. Ty se posinkujou. Seznamka. Ale jsou aj stejně velké, že? Jo, však oni si... Je? Jak ona jde za ní. Dani mi tam zhasl. Prd tam vidím. Kdyby byli kamošky. Jo, jo. No já nevím, Dádl. Ona je to rozpustinkuje. Tam je černý, co tady? Bolí mě v krku a sotva mluvím a už si zkusila Neoangina se složením Triaktiv. Za prvé zmírňuje zánět, za druhé tlumí infekci a za třetí aktivně ulevuje od bolesti, takže můžeš dělat co zrovna chceš. Angel. Airo. Ten jsem to neměl jako tak. Angel. Byli jako ty radši hned pátý den. Airo. Ona si tam sedla. Lehla, ne už. Tak, už to vypnu, oni jsou vzadu.